Hejte. Nesnáším tohle místo. No jo, tady jsi vlastně vyrůstal, že Moxie? Jo, bohužel. Vyrůstal jsem přesně tamhle. A řekl jsem, že se sem už nevrá... Co? Kamže to jdeme? S kým, že jste to řekl? Že se máme sejít? Hele, tak to netuším. Je nějaký zbohatý, který chce zešit biznis u sebe doma. O ne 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 ne. Tady je! Tady je můj kluk. Pojď sem a obej mi svého taťku. Taťku? Jen Moxie mi tak může říkat. Teda pokud nezaplatíte. Lidi, tohle je můj otec. Crimson. Pane, tohle je můj šéf Blitz. A... Milý, jeho žena. Opravdu krásná žena jste. Moxie, kde pak si schovával tuto nádhernou kočku? Oh, jsem si jistá, že by nás někdy představil. Nejspíše. To jistě. Vy musíte být Blitz. S tím němým O, že? Slyšel jsem mnoho dobrých věcí o vaší práci. Vážně, co o mě Moxie povídal? Já tě kurva zabiju, Moxie, to mi do prdele věř! Ne, ne, odevšad. Vypadá to, že buduješ jméno své firmy, chlapče. Vážně, tak to hádám, že je na čase, aby vyšel najevo můj talent. Líbí se mi tvůj přístup. Doufám, že máte hlad. Připravili jsme úžasnou večeři. Hej, zlato. Proč jsem ho dříve nepotkala? No, nebyl, no, doteď nebyl. Vy dva, pojďte, než to vychladne. Podívej, promluvíme si o tom později.